prsty na brzdách, dívám se před sebe. Dívám se za Peťou, prsty na brzdách, Dorko, super. Výborně, Vicky, skvělý. To je blázen. Tátové, máme to je černý trail tady v Mariánském údolí. Ty holky to jdou poprvně. Podívejte se na ně. Jo. Úplně skvěle, ve stoje, na brzdách. Prostě fakt těžký to je. Ta 5,5letá Dorka to tam valí neskutečnou rychlostí. Možná si řeknete, už zase slyším ty chytráky. Ty vole, to se mohli zabít. Jo, to se mohli zabít, že si vypíchnou v oko u večeře. My tady na nich 4 dny pracujeme na tom, aby opravdu se naučili ty základy. Aby pochopili, jak je důležitý ovládat brzdy. Jak je důležitý, když ovládáte smyk. Spoustu věcí. A nemyslíte na mě vidět, jak jsem nadšený z toho, co tady ty cácory projedou. Ty řidítka zkrácený jim strašně pomáhají v tom, že jim to nemává s těma sem a tam. Jako. A opravdu ty řidítka jsme jim nastavili, brzdy jsme jim nastavovali. A tady prostě 5,5letá holka, která prostě v pondělí nebyla schopná po rovině ve stoje. Jeden na oči, černý trail, kde se tady prostě toho bojí 9letý kluci to pořádně projet. Dorko, bavil tě ten trail? A co si myslíš o těch řidítkách, jak jsem tě je zkrátil? Dobrý.